s nanosem, takže Anička zdraví tady vlog. To si všichni žádali hodně dlouho. Hodně to, ani nevím, kde jsme naposledy spolu natáčeli nějaký video. To bylo někdy ale v lednu, ne? No tak hezký zvukový kulisy. A ne, jen zvukový. No, takže ahoj všichni. Vítám. Počkej. Ale ty jo. To já jsem viděla ten edit. Ne. To někdo tak už dělal se střihy naše hezky. Tři. Dva. Jedna. Ahoj všichni. Jsem na to starý už podle mě. No je to hrozný. Verna nás kouká, když jsme úplný mimoňové. No my jdeme na výšku. Spolu. Po hodně dlouhý době. No poprvé od té doby, co jsem Mika vrátila z Ameriky. No to je pravda. To bylo někdy předtím asi. No ani ne moc, já jsem měla ten kotník totiž. A no. Na kvě ranči. A tak to nebylo pačo. No takže to bylo naposledy, jsme spolu byli venku. Ale jinak jako s Chrisem a Bertem, to jsme byli podle mě tak jako na začátku června. Jo, jako je to fakt dávno, takže jsem zvědavá, jak to bude, protože na mýho koně padl dost silný podzim. A naposledy jsem s ním byla, tak to bylo totálně špatný. My jsme Key Vlog. Jo, takže... Ten to určitě viděli všichni. Doufám, pokud ne, tak si to podívat. A no, takže to bude takový zábavný, ale Chris je takový klidnej, tak si myslím, že Berta trošku sklidní. Jo, a jedeme takovou hezkou výšku, chceme si zacválat, takže doufám, že to bude dobrý. Jo, akorát jsme tam nebyli hodně dlouho a na téhle trase jsme byli třeba dvakrát, takže jsem zase klasicky, no. A měli bychom jít něco dělat, ať zase klasicky Teďkon stíháme dobře, no. Což je, no je to takový hraniční právě, takže bychom měli začít něco dělat. Myslím, že já jdu asi jako kilometr někam pro koně. A já ho mám tady. Jsi nějaká obě? Tady prostě, já si opírám ruku, to je víš, jo. Bolí tě, jo. Tak čau. Naschle. Tak příjemný počasí, protože chvilku svítí sluňko a chvilku ta obloha vypadá takhle, takže když se zmokneme, tak to bude taky zajímavý. Ahoj, tady! Ježiš, já jsem zalekla, že nemáš podku. Už to hrabu, neboj, tady máš. To je ten banánovej, který ti nechutná, ale. Klasicky jsem si připravila pavánk, doplnila jsem si krabičky a připravuju si myšíček, abych lisáček, až se vrátíme z výšky, tak bych mu rovnou mohla dát v mém krásném kompletku, který jste viděli v minulém videu. What? Niko, popiš nám, co se stalo. Tak, čistím si koně s mým novým železným hřebílkem od fanoušku z Lisa. A teď se to tam úplně vcítím a jenom slyším, a rány. A já ještě Mario, co se děje? Tak jsem první jsem běžela, čapnu telefon a začnu natáčet. A potom jdu, otevřu dveře a vidím Aničku stát a koukat se bezradně, zoufale na zem, kde je celá takhle osypaná různýma popadanýma věcma, sedlama a tak dál. Takže na Aničku dělala tam dáte jí staré sedlo, spadlo jí na hlavu a to proto byl ten křik děsivý a hrůzostrašný a tak, takže teďko, co se stalo? No prostě já mám sedlo tady, že nějak jsem zavadila do tady toho a tady ta konstrukce tří sedel, která je nade mnou, tak se mi zřítila přímo na hlavu, no. Jo, já to potáhnu. Já vůbec nevím, já tady stojím na židli, abych tam vůbec jako dosáhla. Asi taky si berou židli. Asi se jí budeme muset zeptat. Ne, nehodíme. Rozbiješ to. Je těžký natáčet to. Natáčet. Cože? Kameraman. Hledáme kameramana. Cože? Hledáme kameramana zadarmo. Tady nás bude jezdit natáčet. Ale musí sem přijet sám, musí pak odjet. A nebo nám udělat otázka natáčet nás. Tak počkej. Pat a mat v akci. Kameraman bude polička. Kameraman je polička. Tam po nás a počkej, a to tam chceš jako pak hodit? Ne, to tam tak nadhodím, to tam chytíš druhý stranu. Jakože v letu to chytí. Tak to chytí. A tak to tam rovnou už dát já, ne? Ne, jak to můžu. Tak, 3, 2, 1. No mega, vidíš? No ale spolupráci. Slíkli jsme to. To je jejich problém.
ve dvou vycentrovat, se to lépe táhne. Je to vycentrovaný? Jo, která to? Já to spadlo na hlavu. A teda jako tohle to ale někdo vymyslel jako... Já nevím, nedostatek se jenom asi. A je to! Dášky, oni je živý a jakože... A je to! Jdeme, nestíháme. Tak když jí tady necháš válet. No, to ne já. Takže mi to prášíš tady na moje věci. To nějaký dětičky, co mi sem chodili na Berta, aby jsme se gra, tak to podle mě vytahali a potom... No, tady máš ještě druhou. No, to je přesně vytáhla. Uh-huh. A já mám pocit, ale jako, že už to tady je třeba půl roku. No, ty, já jsem to nakrát nevrátila. Přijeli si to vrátit sama. Půl roku to se ještě byla ani ne v Americe. Ne, to už tady, to tady je vodní. Jo. Takže jsme v procesu čištění, takhle pěkně vedle sebe. Koukejte, jak je ten chrysáček, je hodnej bobíček. Tam stojí takhle a čeká hlavně, koukejte, jak se... Ono jsou hodný bobíčci, nezapomínejte na tohle bílého. Ano, to je hodný bobíček, ale ten na to má věk. No, ne. No věk na to má, to nemůžeš popřít. Hele, měl 8 let ztracených někde na louce. To se nepočítá. Berte, jsou ti kolik? 3? Ne, ale počkej, já jsem chtěla podívej, jak ten kuň se leskne úplně. To je jak zrcadlo normálně. Proč ten kuň vypadá takhle obézně? Mika je ta z nás, která jakoby spěchá a má někde bejt v určitý čas a ona si tady může věcičky. Já si využívám čas, já teď docela chodím do práce, takže tady... chodím do práce. Takže nemám časem tolik jezdit, takže si využívám času. Dobrý, do something. A jim almost ready. Okay. Konečně odcházíme. Mě se to trvalo 1000 let. Jsou fighting. Jo, oni se mají rádi. Trošku, někdy. No hrozně ho ale provokuje. No tak ty budeš mít dobrou náladu. Dostaneš kopačku. Neštěj ho. Máš ti si říky nevnímá teď konc. Takže ťapeme si ťapeme. Dokonce jsme vyrazili ve stejnou chvilku jako dvě holčiny od nás ze stáje. A mám hroznou radost, že Chris to zvládá úplně, jakože prostě to úplně ignoruje. Já mám taky pocit, že si myslí, že jdou s náma, takže uvidíme, kdy a jak se odpojej. Jdeme jinou trasu. Jdeš čůrat? Ty si vybíráš místa teda vždycky. Hodnej. Ty jsi bobíček hodnej. No tak dobrý, tak se odpojili asi tím nejhorším způsobem. Neboj. Jaká pneumatika? Aha! Koukejte, jaké tady máme krásný výhled. To je úplně... Kušuj. Krásné, tak jdeme. Ale ty vogo, tady to je fakt jako brutálně krásné. Tak to se mega těším, jak to bude vypadat všude možně jinde. Kam klušeš? No tak to vezmeme tady tudy nahoru. To je dobrý škrpál, ty jo. Bouráš. Ah! Skopla chrysáčka. Tak, tady se nezabij. Nezabij se, prosím tě. Tak. No je to tady úplně jako fakt, jo, podzimní les, miluju. A to jako v tom mobilu to nevypadá tak krásně, jako to je v realitě, jo. Makaj, děláme zadky. Tak a já vám mezi čase, co Chris bude makat. Miko, strom jak svině. Ne, počkej, ten jsem šla nedávno, on jde dobře překročit. Jo, ale sice se to nezdá, já jsem tady byla. Jo, tak to není von, ale to zvládneme. Konec vlogování, krizová situace. No to asi nepůjde, nemůžeš jen tak šoupat stromy. Hezky. Počkej, ty si. Tak já to skočím, nebo co s tím mám dělat? Mám to skočit?
No a tady na tom úzkým, aby mi neskočil tam dolů do té propasti. Ježíš, já to zkusím skočit. Já to pojedu v kusu, ale. No tak už pojeď. Nechceš další rozjezd? Ty pič. Ty kráso, Andu. Tak ty už můžeš do krosu rovnou. Tak tohle to bude mít Filip radost, až tohle uvidí. Hej, to je vypadalo fakt nebezpečně. Ty jsi tohle nebála udělat, na to bylo. Máme za sebou první klusíček. Byl do kopce a chtěla jsem si to užít, takže jsem ho nenatáčela. Sorry, že jsem vám nenatáčela jeden klus. Každopádně jdeme dál. Dávám si tady úplně prostor na to říct o chrysáčkovi, jaký je úžasný, protože jakoby skočit přes ten klacek byl fakt jako... Bylo to hustý, byl to náš první přírodní skok. První přírodní skok. Do kopce prostě, úplně špatně celý tohleto. Tohle nedělejte, prosím vás, takovýhle riskantní věci, skákat vedle prostě útesu takovýhleho. Ale já jsem hrozně ráda, že jsem to udělala. Mám za sebe radost. Už nejsem posraná. A jsem za to fakt ráda. Víš, co děláš? No takový tlačivý hrozně. No to, že to je louka. Tak, chrysáčku, dáme si zkoušku. Projdi větvema. Tak jsem se vnořila na silnici bez jakéhokoliv ohlídnutí. Ještě, že tady nic nejezdí. To je zase vejlet toto. Jo, jo. Jo, a když jsme už cválali, ale nechtěla jsem to točit, protože Chris byl takovej jakože, a byl to takový cval, jakože jsme odbočili prostě na pole a řekli jsme si, hm, tak pojedeme třeba tudy. A Chrisáček si tam tak jako vyhodil z kopejtka, no, ale to je... No, ale jakože prostě trošku rychleji, než je jako obvyklý, a hlavně to jsou ty Bertovy rychlý starty prostě, ty jak máš ten... No ty máš prostě ale odpich v tom celu, ty řekneš cváváme a už frčíš prostě. Ježíš, auto a popelnice a chrysy, všechno tě chce sežrat. On má prostě teď konc období, všechno mě chce sežrat. Jako fakt reálně všechno. Od pařezů až po popelnice, po nějaký divný větve. Není moc statečný ten koníček poslední dobou. Ale je hodnej. Prostě se jenom bojí. A vyhazuje si z kopejtka, když má... radost, anebo ho něco štve. Já tam mám poštěji draka. Takže jsem na to velice zvědavá. Když sedíte na koni, který má období, který se zrovna bojí všeho, tak není úplně ideální, že projíždíte kolem místa, kde pouštějí draky. Tak, máme tady teďkon takové dilema. Jestli nám ty koně umřou ze strachu, že nám tenhle drak spadne na hlavu. Protože, jak můžete vidět, je doopravdy vysoko, že tam ho pouštějí a ten drak i přesto, že takhle vysoko, tak je takhle obří. Takže kdyby nám tohle spadlo na hlavu, tenhle padák, tak by bylo po nás. Takže držte palce, ať si toho nevšimnou, ať si nekoukají třeba nahoru. To by bylo blbý. No. Takže tak. To jsou ale krásná panorámata. Druhé čůrání odkrnuto. Jinak tahle louka je ta, na který jsem málem umřela. Jak jsem mnou tady vzal Juan čáru. Nabural do auta. A taky tady máme s Mikou ten krásný záběr, jak vedle sebe cváláme. A chtěli jsme se chytit za ruce, ale Juan vzal čáru, takže jsme to nestihli. Co to děláte zase? Přímo tady takhle nahoru jsme cválali. Přesně tak. Tady se jako dějou fajty, jo? Chyli se rozhodl, že Bertovi se žene ústečku. Nemáš zač? Jo, spokojený jsi hrál ho pořádně. No on takhle prostě to heká trošku. Hej, nepřibliž, jsi hrozně nenápadně k tomu přibližuješ pořád. Tak. Ne. Oni se dlouho neviděli taky. Takhle, neměli možnost mít osobní kontakt. A oni se mají rádi prostě. Grace.
Ne, no, stačí. Ne, nechám pejt, už sakra, ty jdeme zase, tyjo, 20 metrů, asi 3/4 hodiny, klasicky. Protože tyhle ty dva mají potřebu zežrát. Sunshine! Já jsem vám ještě něco říct, ale... Kde jsi? Jako to jste rádi, že natáčíme vlogy, co? Když mám takhle vyjetou náladu. Hele, to je ale hezký záběr, co? Hele, ale koukej tamhle. Můžu, jo? Jako pardon, ale ty podzimní barvy a to sluníčko do toho, to je prostě úplně nádherný. Ale jako tady ta cesta vypadá, jako kdyby tady žádná cesta nebyla. Samý větve tady. Náročný terény toto, ale díky tomu máme tady úplně terénáky, vystužený. No a tam to zase vypadá, že ta cesta jako vůbec nikde tam nikam nevede. We are stuck. Jednou z výstrany bouráme do plotu, krávy a zařízení. Takže situace, jo, prostě tady musíme jít po té cestě, jenomže Chris má, prostě se bojí tam na těch suků, Bert se bojí kráv a toho, co tady vyvádí Chris. A oni nám prostě tady pořád celují na toho plotu, který vůbec není vidět. A my nevíme, jak ven z tady té situace. A nechceš líst ty? Já to mám vejš. Tak dík. Zvládli jsme projít tento úsek, ale Chris chodí tak jako, že jde krásně úplně plec dovnitř. A no a čeká nás projítí kolem kraviček. A já vám říkám, že sedím na pružince. Ale to je prostě život youtuberů. I když prostě se vám kuň úplně plaští pod sedlem, tak vy prostě pořád musíte vlogovat, protože to je prostě podstata naše. Ano, přesně tak. A rizikovku podepsanou vůbec nemáme. Tady jsou krávy. Ještě jsou za stromama. Jinak by bylo velké špatné. Jo, vidíte, prostě jakoby jdeme plec dovnitř tady. Ale koukej na druhou stranu, ano. Tam se podíváme. Nepadáme. Tak je, máme sunshine. Kdybyste se nechovali jak úplný blbečci, tak ta výška je naprosto dokonalá. Stín. I těch ružových elementů nebylo málo, tak tam jsou... Tak tady prostě jsou slepice, jo? Takže já vám říkám, že... Jo, další, super. Jo, ještě, a kolik vás je v tom křoví, prosím vás? Je, ale ty vypadají slepice ve Star Stable. Ale ty jsou hezký teda, co? No úplně takový fluffy. Já? Takže tady prosím máme názor na ukázku toho, jak vypadal Bert, když byl slepice. Louka? No tak já ti říkám, že ten... Já to zkusím schválně natočit, jo? Ten start. Protože podle mě já budu ve vzduchu. Ne, ale počkej, já to prostě, já vám to natočím, jo? Pane bože, balíky! Balík! Projdi kolem, jo, ona tady plachta na zemi, aha. No, už jsi šel, tak tisíckrát, blbečku. Tak je paša, Chrissy, ano, ano, výborně. A tady cváláme nahoru? Pašák. Hele, a odkud teda kam cváláme? Chrissiči teda, ale ty se ukazuješ dneska teda v pěkně špatných barvách, jako. Tak můžem? A počkej, kudy? Tak jo, tak můžem, ale pomalu, Mikl, odstartuj aspoň, jo? Tak dobrý? Happy? Woo, woo, woo! Ale mám to vedle sebe, ale teda vůbec necválá, jako. Stejně, ende šluse. Tak to bylo teda svojí kon životní. Co? Tadle se loukají důvod, proč jsme na tu výšku. Super. Hele, jdeme a nebudeme stát po tom, co jsme cválali. Hele, našla jsem to. Takovouhle díru tady jsme potřebovali najít. Je tady, počkej, ale tady je škrpál dolů jako prase. A je tady... What?
pomalu. I nechci si tady nabančit. Pomaličku, pomalu. Tak je pašák. Výborně. Výborně. A že si klekne jako na rovné cestě v podstatě. Je tady to pěkné. No tak si to jdeme. Tak si to jdeme nacválat. Tak tohle je boží. Takže potom? Jo. Možná bych tohle jenom klusla. Protože čum na to. Zvíře. Uklidni se. Ale já ti říkám, že já jsem na Chrysově nikdy nejela rychleji. A to nebude mě... Se tady Luka hrozně líbila, on to úplně viděl. No to jo, ale... Už to dělat nebudeme, protože takhle toho koně, který je hodný, na loukách zkazíme. Tak je pašák. Co tady krouží? No on nechce bez tebe. Ty jsi pašák. Ty jsi pašák. Jsi pašák. Počkej, ty žereš. Dávali ty na hům jak lama. Trochu dobrý, ale ve kluso se prostě zahryzne a ve svalu. Proto jsem se měla udělala a na výškách to moc nefunguje. Hele, tohle bylo crazy jako. Já vám říkám, že každá výška, kterou absolvujete s Mikou, by se dala nazvat šílená výška. Pašák. Jsi si jistá? Ježiš, tady je hrozná díra, jsi. Pašák. Když jsme tady tu výšku dali naposledy, tak Hryz dělal strašný bordel. To je přesně o nás, úplně pamatuju. Tady prostě má výška, kdy poprvé jsme byli venku a on při každém klusu a při každém svalu dělal prostě nějaký vylomeniny. Tak já budu cvalet první. Pomaličku, Chrysičku, pomaličku. Počkej, díra! Tudy? To si ne. Ne, já ti říkám, že jsme měli tam zatočit tamtou... Tam. Já si pamatuju, kde jsme. Taky si pamatuju, že... Pusty, otěže! No tak jdem zpátky, no. Hele, to je... Jak je to půl na půl úplně? To je totální Golden Hills, tohle. My jsme turisti. Tak a dámy a pánové, právě teď projíždíme kolem Golden Hills. A zde? Právě to Golden Leaf v forestě. Golden Leaf, ne, Golden Leaf je stáj. A to je i tam, Ne, to je, tam si pleteš. Ne, ten málo pěpuček na sobě máš. Chry si prostě můžeš jí poslintat. No, občas. On ti sehrá ten lísteček s tým pancetlovky. Já tady. Já si pobídnu, děkuju. Ale jedem. A ty budeš první. Jo, jinak, prosím vás, na začátku videa jste si mohli všimnout, že jsem měla klacík v ruce, jo? Tak prosím vás, tím, že Chris má takhle jako bojácný období. A tak já, když mu dám jakoby klacíkem, nebo prostě bičíkem, tak on kolem toho projde a přestane se bát. Takže tím jakoby mi to vždycky vyřeší tu situaci, ne? Že bych ho nějak jako mlátila, spíš tak jako si ho přiťuknu tím jenom a tak. Miluju to. Mika si taky natáčí vlogy seď na Instagram, protože přece jenom to chcete vidět dvakrát, že jo? A tak hele, tady pole, no.
No tak tady prostě holc, některý trasy nemáme úplně tak jako pošéfený, no. A teď mě to čvachtá to pole. A já tady zase, ježišmarja, tak ale teď jsem mluvila totální blbosti jako reálně, pane bože. Je krásné, prostě nádhera. Miluju podzim. Prostě je tak krásný období, jak je všechno takový zlatý, prostě ty panorámata, miluju to. Jo, ale my s Chrisem cválame, takže já ho nacválám a on si prostě určí tempíčko a když je moc chcíple, jenom tak ho pobídnu, jinak ho nehecuju vůbec, proto je tady to pro mě strašný nezvyk. Řekni, až budu moc. OK, tohle budou nefamily friendly záběry, takže nashledanou. Výborně. A počkej, já mi klušem dál? Dobře. Právě jsme se dostali do situace, že moc nevíme, kde jsme. Jo, jako Bertík trošičku si vymýšlel. Chceš dostat? Nebudeš si tohle dělat. A jedeš. Hele. Tohle to. Hele, Miko, prosím tě, podívej se na mě, ty jsi na mě jak zčervenala, prosím tě. Hele, ty máš stejnou barvu jako tvoje mikina, víš to, ale. Chceš jim to. Ale představte si situaci, že ten kůň je úplně zoufalně zvyklý chodit první, nemá žádný problém s něčím. Pak se zapíchne za Chryste, vidí, že Chryste dělá a začne ze všeho bát a odmítá chodit. Vůbec, neexistuje. Tady tu asi pane. Tady bychom někomu vešli na zahradu. No, prostě jsme... Jo, jsme ztracený. Dobrý den. Celý den. Ani nevím jako fakt reálně, kde jsme, jako jak se to tady jmenuje třeba. Ale užíváme si krásný čas strávený s přáteli a koníčky, kteří jsou milovanými hajzly. Ne, ale teda Chris už je jako vyřízený, takže podle mě bude hodnej už. Dobrý den! Paní nás slyšela, jak tady nadáváme na to, že jsme se ztratili a že nevíme, kde jsme. Takže nám přiběhla na pomoc a řekla nám, kudy se dostaneme na tu cestu, kam chceme jít. Je to mega hezký. Ježišmarja, tam byl nějaký vozejček, Miko. Já vím, že si vymýšlí. A ten můj si taky vymýšlí, on zkouší prostě. Má bude... Se stává prostě, no. Není každý den posvícení s těmi oři, přeci jenom to jsou živá zvířata a každý má svou osobnost. A někdy ho... Musíme tvarovat podle obrazu svého. Ne, pardon, mám ho ráda. Počkej, já jsem chtěla takhle... Je, sráška. Ale jsou skvělý, to snad ještě, to musíš uznat. A prostě já ho miluju, ale on je strašně vyčúranej a strašně zkouší, a je tvrdohlavej. Takže když přesně jakoby člověk není na něj ostrej a nezarazí mu jeho debilní chování, tak on potom stopne zhoršovat, takže občas už musím být tvrdší. Což s tupem koněm trošku tvrdší znamená pro některý z vás tvrdší. Prostě, hele, každý kůň je nějaký. Já Kelvina taky musím mlátit, protože je taky tupej na všechno. A občas, co? Na konci dobré cesty, tady no, nic, takže prostě... Je, dobrý den, vítejte v Vihličí. Občas použití, jako u mě to tak, já tam cukra byť prostě, no. Že na něj to funguje, díky tomu mám koně, na kterého se můžu spolehnout, ale musím pořád na tom pracovat a nesmím zaspat, no. Nějaký známky toho, že už zase... Má problém. No, to je hrozně blízko. Jsme, no. Počkej, chce přitulit.
A my jeden fakt úplně jako. Jo. Kdyby ty koně nebyly hloupí a nežrali se, když mají možnost, že jo. No nic, jdem hledat správnou cestu, kterou nám poradila paní. Tak našli jsme správnou cestičku a Chris začíná být unavený, což je dobře, protože už není tak psycho a je takový prostě vyčilený, no. Tady je cesta domů a my jdeme tamhle, protože tamhle je hustý. Jo. Miko, já nechci být mokrá. Děkuji. A tam jako pojedeme a pojedeme zpátky zase. Jo, takže to je taky cesta domů. No tak to je ta lepší varianta. Super, za 20 minut zapadá sluníčko. Ještě to bude zajímavý, vám říkám. A já mám fakt vybitej mobil skoro už, takže... Ty jsi pašáček. Ty jsi v klidu, veď, babí. Ty už nemáš svoji psychonáladičku. Nic, ale teď se vám fakt budu ozývat, jenom když bude něco důležitýho, protože jako kdyby se něco stalo, tak ať máme mobil. Takže dva updaty, tou cestou nakonec nejdeme, protože jsem Mika myslela, že jsme někde jinde a za druhý mám 4% a ne 10, takže naschle, možná. Ono to zase na tom fotě jako není tak hezky vidět, jo, ale tady jako, tady to je hustý. Utlumenej úplně. To fakt hustý. Jdeme krokem, nic moc se neděje, kecáme. A je to tady teda moc hezký. Je takový klusavý možná i. Ježišmarja, a tady zase se vyjede do světla. Prostě tma. Jsi jistá, že to je tady klusový pořád ještě? Hele, já vám říkám, já jsem jako v té stáji, kde jsme, tak za chvilku budu 2 roky a já prostě tady pořád objevuju nějaký nový terény, jako. Tady jsem v životě nebyla a jsem tady úplně uchvácená z toho. Fakt? Hustý. Mám taky pocit? Když se vybil mobil, tak přebírám velení. Ale tady, když vám chci natočit tenhle krásný záběr typického Česka, balíky, kouř z komína, nádherná příroda, berte, přestaň žrát. A teď jsme měli tady na té louce za náma, jsme teď měli jakoby za tím horizontem, se cval na horizont, hezký cvalíček, Ber byl první, teda začátku jsem se trošku prala, ale pak se uklidnil a byl to hezký cvalík. Jakoby běžně potkáváme tady u nás okolí prostě slepice na stromech, jakoby... Are you okay? Jo. Ale si myslíš, že je fakt tak? My jedeme stejnou cestou domů. My jsme udělali takový hezký okruh a vracíme se úplně stejnou. Tak jo, tak chilluj dál. Chris se tady málem zabil, protože Anička... Anička totiž jela a já jsem viděla tu slepici a řekla jsem jí, okamžitě se koukni doleva. Ona se koukala doleva a vedle hlavy měla slepici na stromě. Takže z toho vyprska a když se tak lekl, že spadl na kolena prostě, on je fakt tela. Teď jsme fakt jako hodně cválili, jsme měli 4 cvály v podstatě hnedka za sebou. Ale kluci tyho frajeři, mrzí mě, protože Bert není úplně v natáčecím módu. A mám vybitej mobil, takže to, ale máme nějaký záběry a
No, ale jako aspoň si to užívám, protože já obvykle natáčím každý kus nebo cval a teď konci jako si prostě jenom můžu užívat okamžik. Jo, těším se na to, ještě uvidím. No a teď už pomaličku jedeme domů, jak můžete vidět, tak už se nám docela rychle stmívá. Takže už trošičku spěcháme domů, když vám ukážu, jak jsme na tom s časem. Sorry, že nic nevidíte. Tak jsme na cestě právě 147 minut. Takže máme fakt jako dlouhou výšku. Myslím si, že určitě jak více, jak 3 hodiny to budou potom. A je to úplně super, jako fakt na to, jak se občas jako chovají blbečci, tak jsou prostě jako skvělí. My jsme se shodli s Mikou na tom, že to je naše nejlepší výška v tomhle složení. Že jako Bert, Chris, já a Mikeš, tak tohle to je jako fakt jedna z top výšek. Možná i od té doby, co jako jsme tam v té stáji, kde jsme. Jo, ale ta nebyla taková a nebyla tak... Yes, já tam byla třeba úplně poprvý, takže já jsem fakt jako nadšená. Oh, tady to vypadá jak po apokalypse. Já si zapínám tady tísňový volání na hodinkách. Oh. Vracení se z výžděk za tmy, let's go. Další půl rok to tak bude. Ne, to já sem nemůžu chodit ve tmě. No, uvidíme. Uvidíme. Každopádně, jakoby je 6. Ne, to si v pohodě, já mám mrtvýho koně. Úplně vyřízený je Chrisič už. No, prostě zítra touhle dobou bude 5 a když bude 6, tak už bude jako brutální tma. Takže to mi vůbec radost nedělá a věřím, že vám všem to taky nedělá radost, že už je tady tohleto prostě, že na vás mluvím za tmy. Jak je víkend a stejně tma. Pronto, jaká tma. Ale chtěla jsem říct, že můj kůň nebude unavený vůbec nikdy, protože i teď je úplně jako fresh, tak ideální, šlape takovým ideálním tempem a přesně takhle šlapal ideálním tempem, i když jsme za sebou měli 40 km, tak stejně nebyl unavený a byl pořád takhle naprosto v pohodě, což si pamatujete asi z vlogu. Hele, berte bacha strom a bacha sraz. Andul, na to si dej pozor. Vůbec to není vidět, jo, ale tady prostě úplně šajní totálně měsíc, jako hustý, jako jdu fotit rychle. Jsme úplně osvícený tím měsícem reálně. No úplně, vypadáš jak z pohádky, počkej. Už jsme doma. Já se musím vrátit. Protože Bert je úplně mokrý, Áďa je tady. no, protože Bert je úplně mokrý a nemůžela zadekovat. Krysáček naštěstí už je za chvilku suchý. Dostal myšíček už, ten už blajznul, už papká seníčko a vypadá dost spokojeně, že už je zpátky, protože no, dlouhý na něj, ale jako zvládnu to jak pašák, takže a už jsme byli i na delších výšťkách. Tak já vám říkám, že 11 hodin u koní jsem hodně dlouho nebyla, protože je 7, takže jako zajímavý. Ten Equilab se úplně zaseknul mi na hodinkách prostě, takže nemáme ho, protože se mi to úplně rozbilo. A extrémně mě to mrzí, extrémně nás to mrzí, protože nevíme vůbec, kolik jsme ujeli kilometrů prostě a tak. Každopádně jdu domů. Jedu domů, protože ještě jedu za kamarádem a prostě úplně zase... Nestíhám, ale stalo se za to, protože to byla tak skvělá výška, pane bože. Tak něco se s vámi ještě rozloučím potom nějak řádně, pořádně a zatím no, prostě teď spěchám, takže no tak. No, tak jsem očividně pospíchala tak moc, že video ukončuju zase po 14 dnech, co bylo natočený. Ale je natočený, je sestříhaný a jelikož ho vidíte a právě jste ho dokoukali, tak už je i vydaný. Každopádně to byla úplně naprosto skvělá výšťka, doufám, že ještě budeme mít spoustu příležitostí vyjet na nějaké takovéhle podobné
A myslím si, že tady k tomu už nemá moc co dalšího smysl říkat. Každopádně dole v popisku videa najdete odkaz na náš merch a do konce listopadu je stále v prodeji můj jezdecký diář pro rok 2024. Bude pouze do konce listopadu, potom se objednávky uzavřou, diáře se vyrobí a budou se potom odesílat prostě. Takže prostě, ať to neprošvinete, vy z vás, kdo byste třeba diář chtěli, takže dole v popisku najdete odkaz na náš e-shop whitebrothers.cz a tam to všechno najdete. Tak jo, mějte se krásně, dámy a pánové, a uvidíme se už brzy u dalšího videa. Tak papa.